Dneska ráno jsme se prý z kanclu vydali do Německa, na Bastaj, na východ slunce. Ani jeden jsme tam nebyli, jel se mnou ještě Haj. A východ slunce jako dost studenej. Dost studenej, byl asi minus 7, do toho foukal vítr. A nic příjemného na té hlavní vyhlídce, odkud se most fotí. Trošku jsme to prošli okolo. A východ, barvy, pěkný, ale zhodli jsme se, že v podstatě to stačilo. Asi už tam víckrát nemusíme. A teď to vypadá, že Haj se chce přidat, nejenom hledá další mandarinku, je to dobrý. Ale potom jsme to vzali zpátky do Jetřichovic na takovou klasiku, marijnu vyhlídku, kterou jsme se rozhodli přeskočit a šli jsme rovnou na Vileminu stěnu. Pěkná procházka, pěkná zima. A kdyby tam nefoukalo, tak to je určitě nádherný, ale nedalo se v tom moc stát, takže narazíme teďka k autu a domluvíme se, co a jak dál. Já nevím, co mám říkat vždycky. A něco řekni. Já něco řeknu. Něco řekni. A třeba to dopadne. Ale už jsi začal. Ale tak to já začínám furt. Haj, pomož mi, vole. Něco řekni, ty vole. Haj, pomož mi. Dej si mandarinku, ty vole, hnáš. Honzo, na, vole, dej si jabko. Ty vole, tady to je naseklý, já chcu... Můžu to u tebe reklamovat? No jasně, tak mandarinku. Tak mi dej to jabko. Já ví, ale stojí za to. Je to super, jediný co. Tak až pojede do Jordánska se Simčou a zbytkem party, tak asi mu implantujou GPSku pod kůži někam, aby se nestratil, protože fakt stačí málo a Haj by byl v háji. No totálně.